Do mého auta tankuju jen to nejlepší. Prémiové palivo MOL EVO Plus s trojitým efektem zvyšuje výkon, dlouhodobě snižuje spotřebu a čistí motor. MOL. Tankujte chytře i vy. Vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Týden v motorsportu, tentokrát ze 6. podniku série VRC. Novou koncepci soutěže aplikovali organizátoři právě tady, na letošní rally Sardinia. Co vše se událo ve 48 hodinách, to už vám prozradíme za chvíli. Správný výběr pneumatik, krize, souboje odstoupení a radost umístění. I tak by se dala shrnout světová soutěž na italském ostrově. Ekce Homo a jeho příběhy. Ještě jednou se vrátíme na slavný závod do Šternberku. Druhá zastávka mistrovství světa v motorovém surfování zamířila do Polska. To vše vám nabídneme v další epizodě pořadu Týden v motorsportu. Nová koncepce formátů světových soutěží, která byla v únoru Mezinárodní automobilovou federací FIA zařazena do širšího návrhu o budoucnosti rally, byla poprvé otestována na Sardinii. Podniky mistrovství světa v rally tradičně trvají 4 dny a zahrnují zhruba více než 300 kilometrů měřených rychlostních zkoušek. Letošní italská rally, která se odjela ve 48 hodinách, obsahovala 16 RZ o délce necelých 267 kilometrů. Což bylo oproti loňským 19 rychlostním testům zkrácení o necelých 55 závodních kilometrů. Já jsem teda pořád nepochopil, proč to tak udělali, co je k tomu vedlo, jestli chtěli být první, kdo to zkusí, že se mluví o tom, že bude takový formát krátký a dlouhý soutěže. Nevím, možná je to trošku škoda, protože přece jenom hodně lidí přijelo už třeba ve středu a včera ve čtvrtek se nic nedělo pro diváky. Dneska je to takový narychlo ráno, shakedown, rychle se přesunou na RZ-ty. Myslím si, že to není úplně šťastný právě pro ty diváky. Jo. Pro nás je to kratší, nicméně ten závod je tak náročný, že si to stejně užijeme. Ale nevím, jestli je to správná cesta. Já jsem v mistrovství světa už dlouho a zažil jsem ty správný dlouhý závody, kdy byly 400 km plus. Argentina byla jednou přes 500 a najednou 260 jako barumka, přijde mi to málo. Jo. Takže myslím si, že tenhle formát není úplně šťastný, protože tady to neděláme pro, já jsem amatér samozřejmě, ale mistrovství světa se dělá pro profíky. A ty, jestli budou na závodech o den, o dva nebo o tři díly, jedno, jsou za to placený, je to jejich job. A je to mistrovství světa, takže za mě tady ustupovat tomu času si myslím, že není potřeba. Když to národní mistráky chápu, když se to zkompaktní a udělá se to prostě co nejkratší, tak pro chlapy, co si na ty závody vydělávají a omezují svůj čas práci kvůli těm závodům, tak to rozhodně chápu, že se to zkrátí, ale mistrovství světa je prostě jiný příběh. Servisní zóna letošního 21. ročníku rally na Sardinii se z Olbie, kde byla loni, opět vrátila na pobřeží do města Alghero. Rychlostní zkoušky se ale nijak významně nezměnily. Ano, předloni to bylo tady taky. Víceméně tady je jediný rozdíl, jestli ty rychlostní zkoušky jsou podobné, ty se jdou na stejných místech, akorát z Alghera to tam je někdy dál a z Olbie je blíž, takže je to úplně jedno. Tady v podstatě v tom servisu to strávíme minimálně, takže ty vložky jsou skoro na stejných místech, takže je to úplně jedno. RZ-ty z velké části nebyly moc opraveny z těch předchozích ročníků, takže to bude znát. Jednak voda to vyplavila často až na podloží, takže na kámen, na skálu, a nebo prostě je tam hodně volného kamení, takže ten závod je tvrdý na gumy, ale už jsme tady párkrát jeli, takže nechci říct, že víme, do čeho jdeme, ale známe ty podmínky a každý rok nás něco překvapí, ale doufám, že to zvládneme. Yeah.
jedinou českou posádkou ve startovní listině a dokonce jedoucí s českým závodním speciálem byli Martin Prokop s Michalem Ernstem a my už se za nimi jedeme podívat na rychlostní zkoušky. Po shakedownu, který začal v pátek ráno, absolvovali posádky v odpoledních hodinách úvodní 4 rychlostní zkoušky celé soutěže. Den byl, co se týče počtu rezet, trošku kratší, ale byly to pořádný rezety, takže jsme si dali hodně do těla. Musím říct, že časy byly skvělý, určitě lepší než spoustu let zpátky, prostě takhle rychle jsme dlouho nejeli. Vychází to z toho, že s tím autem se cítím pak dobře, fakt se mi to líbí a mimo takového jednoho úseku v obou průjezdech, kde jsme hodně ztratili, protože jsem se tam jako necítil prostě dobře, tak to bylo super a ba naopak zase byl jiný úsek, asi 17-kilometrový, kde jsme jeli mezi první trojkou, kdy jsme fakt na 17 kilometrech ztratili 5 vteřin a na ty fakt nejrychlejší kluky, který tady jsou. Což bylo super, prostě je krásný vidět, že to ještě jde, ale ten celkový výsledek musím říct, že se mi líbí, že prostě jedeme hezký tempo a je to fajn. Sobota nabídla 8 RZ, které byly rozděleny do odpolední a dopolední sekce a mezi nimi se posádky nevracely do servisní zóny, ale čekala je pouze tire fitting zone, tedy vzdálená přezouvací zóna. A právě tady skončil kvůli technické závadě boj o příčky nejvyšší 27-letého francouzského závodníka Louise Pierre Loubeta. S motorsportem jsem začínal díky mému tátovi, jako opravdu malý chlapec. Můj příběh je velmi podobný, jako má spousta jezdců. Nejprve jsem jezdil na motokárách, ale vždycky mě bavila ta vášeň pro rally. Jsem rád, že mám tu příležitost být profesionálním rallyovým závodníkem. Ve své dosavadní kariéře si nejvíc vážím titulu mistra světa ve WRC dvojkách z roku 2019. Martin Prokop s Michalem Ernstem se posunuli na průběžnou 4. příčku v kategorii WRC 2. Před sobotní odpolední sekcí se v Tire Fitting Zone mimo jiné opět laborovalo s výběrem správných gum. Česká dvojice nakonec zvolila 2 měkké a 2 tvrdé do kříže proti sobě a 2 tvrdé do kufru. Po dokončení náročného předposledního dne byli v celkovém pořadí na průběžném 10. místě a pátí ve WRC dvojkách. Ta volba byla dobrá, jo? Bylo vidět, že to zvolilo spoustu jezdců a to bylo správně. A na poslední průjezd jsme měli v kufru 2 tvrdý, takže jsme měli všechny 4 tvrdý gumy, což bylo fajn a ty časy byly super. Takže, jak jsem říkal, já jsem pro to udělal úplně všechno, co jsem mohl, ale bohužel jedno místo jsme ztratili, ale i tak je to prostě super. Já. Před posledními 4 RZ-ami celé soutěže byl 10 sekund před posádkou Martin Prokop, Michal Ernst, na průběžné 4. pozici Polák Kajetan Kajetanovič a necelých 9 sekund na české duo ztrácel průběžně 6. Estonec Robert Virves. Neděle tak byla velmi napnutá a o stlačování času na jednotlivých RZ-ách a souboje až do posledního metru nebyla nouze. Martin Prokop si nakonec na své 19. rally Italia Sardinia dojel pro 4. místo v kategorii WRC 2. Já musím říct, že jsem to ještě zkusil, že jsem ještě zkusil trošku zabrat a bylo vidět, že tam ještě máme rezervu a prostě jsme Kajta na jedné RZ-tě zlomili a i když se určitě snažil úplně co mohl, tak mu to prostě nevyšlo. Nám to vyšlo, což je skvělý a po mnoha letech zpátky zase
v rally docela do dobrý rychlosti, to je úžasný zážitek. Dařilo se nejen Martinu Prokopovi na Sardinii, ale v Polsku také motosurfařce Elišce Matouškové, která hájí barvy jeho týmu MP Sports. Atraktivní reportáž z mistrovství světa v motorovém surfování vám také nabídneme v tomto díle. Ale ještě se vrátíme zpět na sardinskou šotolinu. WRC dvojky ovládl na této italské rally Finn Sami Pajari. V této kategorii to bylo jeho druhé vítězství, loni ve Finsku se Škodou Fabia RS Rally 2 a letos s novým vozem Toyota GR Yaris Rally 2. Mám opravdu radost. Poprvé jsem ve WRC dvojkách zazářil loni na rychlé šotolinové soutěži, která byla má domácí, tedy ve Finsku, a ano, i díky tomu to bylo pro mě o něco jednodušší uspět. Ale tady je to vítězství o to cennější, mimo jiné protože mám nové auto a byly tady absolutně odlišné podmínky. Tady je to sice pomalejší soutěž, ale velmi těžká a já jsem šťastný, že jsem zvítězil. Uvidíme, jak se soutěže série WRC nakonec do dalších let ještě promění. Mnoho otazníků je totiž stále nad navrhovanou kategorií WRC 2+, která by mohla spatřit světlo světa v reálných obrysech už v roce 2025. Tím, že to je vlastně od sezóny 2025 a počítá se s tím, že v sezóně 2027 budou platit úplně nová pravidla, takže vlastně jednalo by se o vývoj auta nebo modifikace pouze na dvě sezóny, takže nejenom u nás ve Škodovce, ale myslím si, že i u většiny ostatních výrobců se to nesetkalo s nějakým velikým ohlasem, takže my v tuto chvíli s touto modifikací nepočítáme, protože jsou to nějaké vývojové náklady a potom je velice nejisté, kolik týmů nebo jezdců by vlastně o takovéto řešení mělo zájem. V následující reportáži se ještě vracíme na slavný závod Ecceho ve Šternberku. Letos se zde jel 43. ročník mistrovství Evropy v závodech soudobých a historických automobilů do vrchu, ale klasifikovány a hodnoceny zde byly i další šampionáty, jako například FIA zóny střední Evropy, mistrovství České republiky, mezinárodní mistrovství Slovenské republiky, mistrovství Rakouska a Česká trofej. Na trati dlouhé 7800 metrů bojovala téměř 200 vrchařů z 16 evropských zemí a nejhojnější zastoupení zde měla samozřejmě Česká republika. Jak jsme vás informovali v minulém týdeníku, vyhrál nováček evropského šampionátu Geoffrey Schatz z Francie, který se závody do vrchu začínal před 14 lety. O tomto jezdci se v kuloárech hovoří v souvislosti s Formulí 1. Zjistili jsme pro vás, jak to opravdu je. Tady jsou fámy. Jsem závodní instruktor. A ano, je pravda, že spolupracuji s firmou, která Formule 1 používá a využívá. Ale já nejsem ten, kdo ve Formule 1 někdy závodil. Závody do vrchu jsou skutečně úžasnou disciplínou. Při závodech zažíváte opravdu velké emoce a okamžiky, protože řídíme velmi výkonné a rychlé vozy. Adrenalin je všudy přítomný. A když začínáte s motorsportem, tak tato disciplína je docela levná. V porovnání například s rally nebo okruhovým závoděním. Absolutním pořadí domácí závodník Petr Trnka nakonec vybojoval třetí místo, mimo jiné i s ohledem na výběr správného obutí, které bylo při tomto víkendovém klání loterií opravdu pro každého. Včera v tréninkách trošku jsme zvolili takový jistější postup, zůstávali jsme na mokrých pneumatikách, protože ty podmínky byly takový půl na půl, takže jsme neměli úplně moc dát. Dneska jsme do toho šli z ostra, počasí se vylepšilo. Šli jsme hned na nový gumy do první jízdy v podstatě bez pořádného tréninku, takže za mě s výsledkem velká spokojenost a teďka uvidíme, jak to dopadne. No, začíná nám pršet a jsme nachystaní na všecko, takže budeme se snažit do toho dát maximum a bojovat do ty nejlepší umístění.
Ecce Homo píše i zajímavé příběhy ve svém zákulisí. V atraktivních Lamborghini spolu například soupeřili dva kamarádi. No, já bych to možná otočil. Jsme kamarádi a rivalové. Pořadí bude takový asi. Já bych to zase řekl, že jsme rivalové, ale velký kamarádi. Martin Jermann nakonec ve skupině 2 v rámci hodnocení evropského šampionátu skončil na 6. místě a byl nejrychlejším českým jezdcem této skupiny. A Zdeněk Kmínek byl po součtu obou dvou závodních jízd 8. Tak k tomuto závodu má i Pavel Kotek, který od svých začátků postupně vylepšuje své časy i závodní speciál. No, tak vzhledem tomu, že bydlím 10 km odsud, tak je to můj domácí závod. Tak začínal jsem úplně se sériovým autem, ještě bez rámu, takže postupně se to auto odlehčovalo, přidávaly se různé laminátové věci na odlehčení, pak převodovka, sekvenční brzdy větší, všecko. No, teď už jenom motor nám chybí, ale ten už je taky letos nějak v přípravě. Dneska, no hlavně dojet, jako, to já vždycky pokládám za úspěch. No a kdyby se podařilo ten čas ještě malinko vylepšit, tak bych byl spokojený. Ale zatím vývoj perfektní. Čas se sice při velmi nevyspytatelných podmínkách na trati, jejíž kondici pravidelně měnily dešťové přehánky, už stlačit nepodařilo, ale nakonec ve skupině 1, kam závodní BMW M3 Pavla Kotka spadá, skončil v rámci hodnocení mistrovství Evropy na 4. příčce. Nesmíme ale zapomenout ani na mistrovství Evropy historických automobilů a české bojovníky v evropské konkurenci. Dohromady 11 českých vrchařů s historickými vozy hájilo barvy České republiky. Ve skupině HAC1 získal stříbro Vladimír Konicar. V HAC2 byl nejlepším Čechem Josef Šedivý, který obsadil 5. příčku. Ve skupině HAC3 byl tím nejlépe umístěným českým jezdcem Robert Brož, který také vybojoval 5. pozici. Pro bronz si v hodnocení skupiny HAC4 dojel Jaroslav Mikeš, který přesedlal ze své letité a oblíbené Škody 130 RS na nové závodní náčiní BMW M3 E30, s nímž se na Ecce Homo teprve zžíval. Tento vrchař z Vracova si navíc v rámci hodnocení mistrovství České republiky historických vozů dojel pro absolutní vítězství. A mezi závodníky skupiny HAC5 jsme potkali také Aleše Gensdorfra, který nakonec obsadil 5. místo. Tohoto závodníka znáte spíše v roli pořadatele seriálu Maverick. Jaké to je nebýt u startovacího praporu, ale za volantem historické formule? Ani o ten pocit mě tak nejde, mě spíš strašně dojalo to, že vlastně jsou teďka v té pozici za těch několik let, že jsem si to užil vlastně jako organizátor, jako promotér vlastně seriálu a i z té pozice těch jezdců to vnímám, ono už to za chvíličku bude 10 let, že jo, dneska máme 2024, takže jako já jsem rád za ty zkušenosti, které jsou a tím pádem můžu i při organizování našich závodů a všeho tak použít i to, že jak se ty jezdci cítí vlastně, když jsou v tom depu, čekají, co je trápí a tak dál samozřejmě a toho samozřejmě už několik let využívám a já si myslím, že to ku prospěchu seriálu Maverick Hill Climb Czech. Takže vážení přátelé, já vás zdravím z Ecce Homa ze Štemberka, z domácího závodu mistrovství Evropy a chtěl bych vás touto cestou pozvat na další díl seriálu Maverick Hill Climb Czech, který se odehraje za 14 dní, 14. a 16. 6. ve Víru, směr Bystřice nad Perštejnem, kde již v tuto chvíli máme přihlášeno zhruba 110 jezdců a ještě další se samozřejmě hlásí. Trať je velice pěkná, v malebném prostředí, svitavská a určitě to bude stát za to, protože a doufám, že nám hlavně vyjde počasí samozřejmě. Takže vás srdečně zveme na Vírské serpentiny. Yeah.
druhá zastávka mistrovství světa v motorovém surfování zamířila do Polska. V nádherném rezortu Molo ve městě Ošek se sešla kompletní světová špička. Z Indického oceánu ve Spojených arabských emirátech čekala závodníky poměrně klidná voda v polském Ošeku, kde všichni mohli sledovat boje o každý centimetr na motosurfové dráze. Krásný den všem divákům O2 TV. Mé jméno je Markéta Rosická a provedu vás druhým závodem světového šampionátu v motorovém surfování. Aktuálně se nacházíme v Polsku, v městečku Ošek, kam zavítalo 96 závodníků z 19 různých zemí světa. Všichni závodníci pokračují v boji o cenné body, a to nejen do světového šampionátu, ale také o kvalifikační body do MotoSurf World Games v Číně v roce 2025. Program druhého závodu v Polsku je zcela nabitý. Pojďme se ale podívat na to, jak vypadá takový formát závodního víkendu. Je rozdělen do tří dnů, kdy první den patří volným tréninkům a kvalifikacím. Během druhého dne závodníci soutěží o co nejlepší umístění ve třech hítech a třetí den patří čtvrtému hítu a finálové rozjížce. Tam se potkáme pouze s finálovou dvanáctkou, tedy nejlepšími závodníky v každé kategorii celého víkendu. Ve třídě Elite opanoval kvalifikaci Jakub Kornfejl, který jel ve skvělé formě. Závodník týmu Apex Pilots měl v Emirátech těžký úvod sezóny, v Polsku si ale spravil chuť. V hítech si vedl nejlépe Matyáš Novotný, který startoval do finále jako lídr. Svou roli favorita potvrdil a získal vítězství. Na druhého Kornfejla se neustále dotahoval jeho týmový kolega z Apex Pilots, Alex Lukšajdr, který nakonec bral druhé místo. Kornfejl skončil třetí. Jakub Kornfejl, jeden z nejzkušenějších závodníků celého startovního pole a také vítěz kvalifikace kategorie Elite. Jakube, vidíme na startovním roštu čím dál více mladých závodníků a jsou čím dál více vyrovnaní. Jak těžké to pro tebe je soutěžit s těmi nejlepšími z celého světa? Ahojte, tak konkurence roste, je to nesmírně náročné, prostě vyrostli noví talenti. Mnohem mladší, teda závodníci než jsem já, mě už bylo 31 let a s novoťákem jsem se bavil, tomu je 15, takže je to hodně znát a já se snažím je prostě udolat zkušenostma, které jsem nazbíral za ty léta a není to jednoduché, každopádně v kvalifikaci jsem ukázal, že stále dokážu být rychlý na jedno kolo, v těch závodech už je to potom o něčem jiném, oni trénují a netrénují a oni jsou prostě mladí, hladoví po úspěchu, no, takže to v podstatě rozhoduje. No. Naprosto rozumím, každopádně vedl si skvěle, takže gratulujeme a budeme se těšit na dalším závodě. Děkuju pěkně. Ve třídě žen, kde závodnice opět čekalo srovnání s losovanými motory, se očekával další souboj mezi Eliškou Matouškovou ze stáje Racket Racing a Anetou Stloukalovou z týmu Matech. Kvalifikaci zvládla lépe Eliška a ve finále si vedla také skvěle. Aneta Stloukalová brala druhé místo, třetí skončila Eliška Charousová. Eliška Matoušková, aktuálně úřadující mistrně světa v motorovém surfování, ale také vítězka prvních dvou závodů. Eliško, celý víkend zde v Polsku si měla skvělé tempo. Jak bys to zhodnotila? Já bych víkend asi zhodnotila super. Vyhrála jsem zase všechny rozjížďky, kvalifikace i finále a počasí nám vyšlo, takže moc hezký. I my myslíme, že se ti skvěle dařilo a je tady ještě něco, co bys chtěla říct? Já bych chtěla pozdravit Martina Prokopa na Sardinii. Kategorie stock viděla vůbec první americké pole position. Postaral se o něj Anthony Squire, když zdolal své největší rivaly Dauna a Minsonga Kimovi. Do finále nastupoval Anthony Squire jako lídr, ale v náročném závodě na 10 kol se podařilo Minsongu Kimovi najít cestu před svého amerického soupeře a nakonec bral první místo. Na druhou pozici se prodral jeho krajan Daun Kim a Anthony Squire nakonec stoupnul na poslední pódiový stupínek. Anthony Squire, the representative from the USA and one of the most successful riders of the stock class. Anthony, you all have completely equal boards, the same conditions, the same engine. So what was the most difficult situation for you during this weekend? Most difficult for me is just keeping that speed for all 10 laps. I get tired pretty quick. These other guys, they just keep going like robots. Those Koreans are built different, so we'll see.
So are you going to plan some new preparation before the next race in Sweden? Yeah, I will try to train more, run a little bit, I guess, and eat less. Okay, so we're looking forward to see the third race of the World Championship. We wish you good luck. Thank you very much. Vačarasak Jantorn z týmu Racket Racing navázal na vítězství ve Fujairě a v Polsku opanoval kvalifikaci třídy Merlin plus Stock R. Za ním se blízknul český závodník David Krčka a třetí místo bral Kuvajťan Fares Ramadan. Tajský závodník Vačarasak Jantorn se však potýkal s nachlazením a nebyl v nejlepší kondici. Ve finále skvěle odstartoval Denis Dusílek, který se ujal vedení. Pronásledoval ho Ramadan Fares, který využil jeho chyby a dostal se na první místo. Ve finiši to bylo opravdu těsné, ale Ramadan Fares si dojel pro své první vítězství v této třídě. Denis Dusílek skončil druhý a David Krčka bral senzační třetí místo. V letošním roce představil Motosurf World Championship ve spolupráci s Českým svazem vodního motorismu jeden zajímavý projekt s názvem Czech Talent. A já už mám vedle sebe Martina Jančálka, promotéra světového šampionátu a člena komise pro Motosurf. Takže Martine, v čem tento projekt spočívá? My se snažíme budovat dlouhodobě udržitelný sport a my slovo udržitelnost rozumíme zejména v tom, abychom měli nějaké další generace, které budou schopny dělat ten sport jednak sportovně a jednak taky finančně. Takže jsme založili projekt Motosurf Czech Talent, abychom podpořili naše mladé juniory. Budeme držet palce s tímto projektem a ještě tady je jedno diskutované téma, a to World Games v roce 2025 v Číně. World Games je pro nás velký splněný sen, protože jako jediná motorová disciplína jsme se kvalifikovali na program světových her. Já mám z toho neskutečnou radost, že po několika málo letech se náš sport dostal mezi velké, některé i olympijské sporty, takže je to pro nás nesmírná čest, že budeme součástí tohoto velkého sportovního hnutí. Skvělé, děkujeme. Jak vidíte sami, máte se určitě na co těšit. Mezi juniory jsme viděli početné zastoupení závodníků a také nový tým reprezentující české barvy Motosurf Czech Talent. Sebastian Kostelecký, jeden z reprezentantů českých barev, nenašel v Polsku přemožitele a dojel si pro celkové první místo. Druhé místo vybojoval Lukáš Schneider z týmu Klima Race a třetí pódiový stupínek si zajistil Adam Kolář. Vedle sebe máme mladého talentovaného závodníka Adama Koláře, který je podporován projektem Czech Talent. Takže Adame, jak se ti tady v Polsku tento víkend závodilo? Je to docela dobrý, není to tak špatný, jak jsem očekával, ale ve Fujairě se mi závodilo o dost líp. Během každého heatu si upravuju prkno podle typu téhle tratě. Je taková rychlejší, ale split je těžší. A doufám, že teďka na finále budu připravený v nejlepší formě. Tak jo, budeme ti držet palce a hodně štěstí. Děkuji. Mezi dívkami to byl napínavý souboj až do konce. Kristýna Hrbková a Slovenka Sára Žuborová bojovali až do samotného závěru. Z vítězství se nakonec radovala Kristýna. Sára Žuborová brala druhé místo a pro další pódium si dojela Laura Marková z týmu Racket Racing. Ve třídě Masters byli mezi favority Korejec Dawn Kim a Zdeněk Kostelecký. Místní fanoušci také čekali na vystoupení domácího závodníka, kdy polské barvy hájil Arkadiusz Janora. Dawn Kim roli favorita potvrdil a ve finále protnul cílovou pásku jako první. Hned za ním skončili dva Češi, Zdeněk Kostelecký a Jiří Šťovíček. Domácí závodník Arkadiusz Janora bral bramborovou medaili za čtvrté místo. Ve velké ceně Polska nechybělo ani klání elektrických surfů. Motosurf Electric Challenge. Tady zaznamenal svou premiéru šestinásobný mistr světa Lukáš Záhorský, jedoucí v barvách Racket Racing. Druhé místo obsadil Belgičan Jano van Kersbilk a třetí pozici bral Michal Uhlár. Velká cena Polska je tímto u konce a my se budeme těšit na další závod světového mistrovství v motorovém surfování, které zamíří na začátku srpna do Švédska.
Do mého auta tankuju jen to nejlepší. Prémiové palivo MOL EVO Plus s trojitým efektem zvyšuje výkon, dlouhodobě snižuje spotřebu a čistí motor. MOL, tankujte chytře i vy.